Kde to jsme? Nevím. Brát tak nějaký skladiště, tak jdeme pryč. Radši jo. Jaký automat? Tam bude rozbitej. Jdeme třeba tady rovně. Co tam bude? Nic. Dobře. Tak můžeme jít dál. Třeba tady. Tady to vypadá nějak trabovitě. Co jde? Ale to je navažená. A žáby, já se jich ale bojím celkem jako. Já bych se v pohodě. Projdeme to tady rychle. Bacha, už jdu za tebou. Yeah! Čau děcka! Ahoj. Co máš vzdělání? No, nevím. Tohle je jako moje možná. Tak to se omlouváme, ale my nevíme, kde jsme. My jsme se to ocitli. Maria jste u pizzerii Freddyho Fazbeara. Takže Faz pivo. Ano, Faz. ano. Fazbearovi. Fazbear. Máme rádi pivíčka. Dobře. A můžeš nás někde provést, abychom viděli něco víc o tomhletom místě? Máme tady docela jakože velkou nemocnou dráhu, je taková nažraná tlustá. Potřebujeme, abyste ji nažrali. Má ráda docela vajíčka. Taky. To zní dobře. No a kde to máme jako najít to vajíčko? Já nevím. Ale tady je co? Nahoru. Je divně tam dole. Tak ne. Mám vajíčko. Je. No a co teka? Vy jste měli mít klíč. Mám klíč. Já teka takhle, jak se koukám do té pusy. Jejda! Ups. Stalo. Tak asi jdeme. Jdeme jako pryč! Zapadíte! A pomoc! Pomoc! Radši, se to zaplatí. Najdu si tady nějakou cestu a najdu si je.